Takže jo. Jdem na to. Já si tady vemu taky objednávku. Já musím tady. Jo, už natáčím. Takže jo. Pojď. Já si jdu pro maso. Oni mě jako neslyšej? Oni mě jako neslyšej? Nebo nejspíš asi neslyší, no. Uvidíme. To nevadí, když by to bylo takovýhle, jako teďka, že jsme tady to řekli, to nevadí. Pro moje video to nevadí. Takže jo, jdu dát první talíř. Tak ty jsi začal dřív, než jsem začal natáčet. Vidíš to? Obrazilo se ti to nebo ne? Black Market. No tak nechoď tam, jo? Proč? Ještě nemáme na to výbavu. Ale tam skupina je strašně dobrý. Ještě na to žádný jsme dělali. To teďka fakt tam nechodit a tak no pič. Jo. Jo, já tady dám, tady to. Proč? A mě takové nezadám. Kde máme maso? Maso? Si to... A nebo tady na zemi jsou ty maso. Takže na něm jsou ty brudce, jo? No to vadí. To ta hra je krát. Musím zjistit, když to zjistí, tak ona v chvíli konci. A my je budeme muset zabít. Tak Reslíku, na moje video to je docela family friendly, co? Ty hraješ na videa taky takovýhle videa, kde takhle mlátíš někoho? A máš na tom hodně zhlédnutí. Třeba 3000. To bych chtěl. Takový zhlédnutí, já mám 6. Já mám dohromady asi 23 000. A víš co já? Moje nejvíc zhlédnutí. Já jsem nenašel toho týpka, kde on seděl na ten burger jeden. Už natáčíme 3 minuty. Jo. Ne, dám to. Jo. To je jedno. Já udělám 9minutový a pak půjdem to tvoje videjko. Půjdem tvoje video, tam aspoň to je se zvukem. Hej, že mě prosím propaguješ do tvýho videa. A to mám říct jako, co mám říct jako odkaz na tebe, nebo to? No, Pak se jdi si koukat. ne.
Tak koupí, tak to vezmeš talíř. Šup. Hej, tak mě propaguješ do tvýho videa. A papu, co mám říct? Že ať pozdraví, ať jdou na YouTube a po tady tom videu, ať si vyhledají Krištofa YouTube kanál, který se jmenuje Gamer Mezera 3. OK, a víš, že tady není rezerva, která tady na to? Mhm. Kolik stojí vylepšit? Jdeme se tam podívat, ale nebo. Já mám ještě psalmý prach, který mi tam dal půjčit. Mám tisícovku. Za chvíli to je 6 minut, takže ještě 3 minutky to nechám jet. Asi. Maty. Nechám to ještě 2 minuty a nějaký sekundy zaplý a pak to vypnu. Kam jsi byl do Black Marketu? Pak je strašně špatný, že jsme natáčeli si Hele, já tu paní přetáhnu, jo? Já potřebuji maso. Běhatej po obchodu, pomoc! Proč ne tady to? Ale nech mi tady taky nějaký maso. I každý má svoje. Mám to maso. Poslední burgír. Víte, že ty jsi zabil. Jo. Takhle. Protože je nějaká luta. To je spokojená. Pojď za mnou, koukej, jak se zlepší tohle, jak tebe najednou to nebere za koukejte. Počkej, nemůžu. Jdu udělat maso. To není rezatý. Super. Cheese máme kde tady. 8 minutek, za chvíli to vypínám. Ne, nemůžu to vidět teďka. Já to máš? Nechám to do toho. Tak já se připravím, udělej to objednávku.